Aspetta, vale, lo dico, aspetta. No, poi te dare, se ne vuoi. Vidíte, vy jste se bál, pane Lemlíčku, všichni se na vás těší. My jsme totiž dopoledne s naším reportážním vozem zajeli před obchodní dům Kotva, kde jsou vánoční trhy v plném proudu. Pozorovali jsme to veselé hemžení, každý něco scháněl. Většinou tam byli takzvaní pitlíčkáři, občané, kteří si své nákupy odnášejí v igelitových taškách, ale byli tam i jiní. A právě jednoho z nich, tady pana Lemlíčka, jsem požádal, aby přišel k nám do Zajíce a pověděl nám, že můžeme si vás trošku vyspovídat. My už jsme se seznámili. Ano, samozřejmě. Já jsem z televize, vy jste pan Lemlíček. Ano, ano. A já rychle zjistím, co si koupil všechno pan Lemlíček. Pro nás reportéry to není žádné umění. To já položím pár otázek a hned všechno vím, co je vevnitř. Můžu vám dát nějakou tu otázku? Ano, to je jako, že byste se měl něco zeptat. Jako, že byste se chtěl... Ano, právě, že bych se vás jen tak zeptal. Když to nebude dlouho trvat, mě totiž jede autobus za chvíli, víte. Aha. Ano. Vy odjíždíte. Ne, já se vracím, víte. Ano, já jsem odjížděl ráno z domu sem do Prahy. Ano. A teď zase vracím domů. Ano, ano. Autobusem, no jo. To je celkem logické. Ano. Tak já vás nezdržím, jenom bych se stručně zeptal, tady mám pár poznámek. Co jste všechno v obchodním domě nakoupil? No, tak já jsem nakoupil tedy různé, bych řekl, všelijaké takové různé zboží. Zboží, hlavně, zboží. Ano, a já se právě zajímám o to, jaké zboží jste nakoupil. Jaké zboží. Jaké, aha. Ano, jaké. No, zboží. Tak já jsem koupil hlavně dárky. Ano. Já jsem totiž prodal motorku a tak jsem to vrazil hned tu motorku do těch dárků, víte. No to se nám nemusíte svěřovat. Nás by jenom zajímalo, jaké dárky jste to vlastně koupili. Jo, jaké myslíte? Ano, jaké. Ano. No tak to vám můžu říct, já jsem koupil hlavně tedy vánoční dárky. Nezlobte se. Před Vánocema, Já nechci naléhat, pane Lemlíčko, jestli byste to nemohl říct přesněji. Jo, přesně, myslíte, přesně, no to já vám můžu říct, přesně, ano. No tak přesně jsem koupil něco manželce, něco dětem a taky něco vnoučatům jsem koupil. To víte, jsou Vánoce. Různé dárky prostě. Různé, mě by právě zajímalo, udělejte to kvůli mně. Jaké různé dárky jste? Jo, jaké, ano, tak jak říkám, různé vánoční dárky to byly, víte. Já jsem, ano, poněvadž já totiž velikonoční věci zase kupuju spíš před velikonoční. S tím já se tady nezdržuju nějak. Takhle, že jsem si nevybral někoho jinýho. No, to je jedno. No, půjdem na to jinak. Ano? Pane Lemlíčku, co pak máte tady v tom balíčku, kdybyste to takhle ukázal? No, tady mám dárek pro Karlíka, víte? Až to víte, musím mu taky něco koupit. Je mu 5 let, víte, a ještě věří na Ježíška. Ano, věří tak, na Ježíška, to je úžasné. A co pak mu ten Ježíšek přinese? No, to bude překvapení pro něj. Co myslíte, až ten to uvidí, jakou ten bude mít radost? Ano, až uvidí, co pak? No tady ten dárek, jo. No, ten už se těší na Ježíška už od podzimu. Ano, jsou to děti. Všichni se těší, ale prosím vás, v tom je asi nějaké autíčko, že? Ne, autíčko už dostal loni. Aha, loni dostal autíčko, a letos? No letos už ani auto nedostal. Pojďte, on mi to stejně hned rozbil, Co tedy ale dostane letos, pane Lemlíčku? No tak dostane dost, dostane hodně. Něco ode mě, něco od manželky, víte, a od syna taky dost dostane hodně. No, prosím vás, ale tady v tom balíčku, ano. Co pak je tady v tom balíčku? No, tady je co? No to je právě, to je dárek ode mě tohle. Pane Lemlíčku, prosím vás, udělejte to kvůli mně. Nechcete to rozbalit, že bychom se přesvědčili, jestli vám zabalili to pravé. Ne, mě to jde, mě jde autobus, já musím jet. Takhle se nic nedovím. No. Kdybyste aspoň nám řekl, jestli jste nakoupil v obchodním domě podle vašich představ. Podle představ vašich. Podle představ, myslíte? No. No tak představte si to. No. Kalhoty krásný, pánský, jo, víte, konečně, moderní kalhoty za 60 korun. A košile nádherná, moderní, víte, za 40 korun. A představte si to,
rádio japonský, víte, transistorový rádio, takový to dlouhý za 350 korun. Neříkejte, a kde? Ale kde? Nikde. Já vám jenom říkám, představte si to. Co? Tak já už musím jít tak na stranu, pane televizor, na stranu.